píšeš nám, kde teďka jsme? Tak je to někde nějakým květákovým poli, vzadu nějaký topoli, takže podle mě už jsme hodně blízko. A co očekáváš od letošního soustředění? Tak hlavně sex, násilí a totální relax. Dobře, dobře. Takže hráčů, nebo co byste zkázal teďka Bučálovi, který teďka ještě s náma není? Bučálovi, kdo to je? No, to je náš hlavní trenér, co bys mu zkázal? Já bych mu zkázal, aby se držel volantu a zkusil jít dál naší jesenice, někam třeba do Karlových Varů. Dominiku, chceš to se zubě na soustředění? Taky ne. To vystřihnu, neboj, neboj se. Dovolte mi prosím, aby složil zkoušku kapitána. Špatně, nemám to dělat. Dovolte mi prosím složit zkoušku kapitána. Tam už tím je podívací sloveso! Dovolte mi prosím složit zkoušku kapitána Pupa. Prosím. No. Kapitán Pup je poprvé. Chyba. Kurva! Kapitán Pup je podruhé. Tak já, podruhé. Tak se nejde. Puf, puf, vole, podruhý, pojď to tý, vole. Já se nefosím, vole. Kdo přežije most, se stává ten smrt Tonda. Tondo, přines svou pokryt. Kmen promluvil. Klececky sardo. A pak třeba... Jaká židle, ty Já jsem neřekl ani slovo. Prosím. Ale nadává ti někdo, nenadává. Tak to. Prosím vás všechny. Nadává ti někdo. Prosím. Michale, nadává ti někdo.
Let me take a selfie. No bed of roses, no pleasure cruise.